nějaká vyznačená mlíkem, za sebou je to. No. Na timer si prostě zásobníkem na dobrý místo. Na timer se otočíš a nabíješ, až na timer. No. Otočíš, nabiješ. A tou situaci musí začít tím, že tady napravo je fototerč auta a unáší to někoho z rodiny. Takže musíš trefit pneumatiku. No. Jedným výstřelem stačí. Jedným stačí jeden. Takhle, můžu si kolikrát si, ale jeden tam musí být. Aspoň jeden tam musí být. Opakuju pneumatiku. A jakmile trefíš pneumatiku, pokračuješ dál v ose, kterou vyčleným mlíko. Tady má přes mlíko se může taky střílet. Ne, přes mlíko se střílí, ale nesmí se z něj chodit. Máš tady rozestavený terče, neterče. Plechy tady nejsou, tady jenom papírový terče, takže do každého terče 2 zásahy mimo tu pneumatiku. Platí to, co se říkalo, jo. Že mimo vytálku 20, jasný. Mimo terč 30 a když ten terč netrefíš, bude 50. Jo? Je ti všechno jasný? Tak teď ho můžu mít v ruce? Ne, do kapsy nebo někam si odej, až nemělo nikdo v ruce, tak? No. Tak, na timer se otáčíš a nabíjíš a jo? A první auto? První auto aspoň jednou dobu, jo? Připravený? Jo. Dobrý, jestli jsi skončil, vybij zbraň, dám jistoty, do pouzdra. Tak jsem si úplně lehký, že se mě otočil. Double alfa. Kolik měl ten mesťon?